Jak se podívat ještě na řešení rovnic třetího stupně, za některých okolností to jde řešit vytknutím. Někdy se dají najít celočíselné nebo racionální kořeny, takže v tomto případě zkusíme řešení vytknutím, kde se nabízí jakási symetrie, že tady máme trojku, tady máme minus trojku, takže zkusíme to dát nějak dohromady. Takže když tedy spojíme x na třetí a x a vytkneme x, tak dostaneme x krát x na druhou minus 1. A když spojíme 3x na druhou a minus 3, tak dostaneme 3 krát x na druhou minus 1. A to se má rovnatí 0. Takže teď je vidět, že x na druhou minus 1 máme v obou členech výrazu, takže můžeme vytknout celkem pohodlně x na druhou minus 1 a zbude nám tam x plus 3 a to má být 0. Takže když to rozložíme na součin, tak dostaneme x minus 1 krát x plus 1 z toho prvního výrazu x na druhou minus 1 a ještě nám tam zbude x plus 3 se rovná 0. Takže můžeme rovnou psát kořeny, že tady je patrné, že x1 bude rovno 1, tady je patrné, že x2 bude tedy minus 1 a konečně z toho třetího je patrné, že x3 bude minus 3. A je to výborné, protože všechny tři kořeny jsou reálná čísla. Kdyby nás to nenapadlo a měli bychom tedy x na druhou plus 3x na druhou minus x minus 3, je rovno nulové řešit a nenapadlo by nás vytknutí do složení na součin, no tak bychom mohli využít Hornerova schématu a říct si, že takové kořeny, pokud existují racionální nebo celočíselné v tomto případě, tak by to měly být dělitelé čísla 3. Čili na svislou čáru si napíšeme, že minus 3 lze napsat jako minus 1 krát 3. Případně to můžeme napsat jako minus 3 krát 1 a nic víc s tím už nevymyslíme. Takže máme čtyři možné kořeny, minus 1, minus 3, 3 a plus 1. No tak nezbývá nic jiného než zkoušet. Takže si napíšeme Hornerovo schéma. Tady máme polynom, tady jsem se přepsal, tady patří trojka, proměnné x. Takže si vypíšeme koeficienty, které tam máme k dispozici. Takže u x na třetí je jednička, u x na druhou je to trojka, u minus x je to minus jednička a konečně tam máme minus trojku, jenom čtyři členy potřebujeme, v tomto případě víc jich netřeba. No a můžeme začít zkoušet ty kořeny po pořádku. Takže zkusíme ten kořen minus 1 jako první. Tento, tak si ho sem napíšeme. A jdeme zkoušet. Takže jedničku opíšeme. Minus 1 krát 1 je minus 1 plus 3 jsou 2. Minus 1 krát 2 jsou minus 2. Minus 1 jsou minus 3 a minus 1 krát minus 3 jsou plus 3 a minus 3 jsou 0, je 0. Takže můžeme psát v tomto případě, to budeme číslovat trochu jinak, že x1 je kořen a je to tedy číslo minus 1
kořen, tak musí být řešením tady tohoto zbylého trojčlenu. Takže jedničku opíšeme a budeme počítat. 3x1 jsou 3 a 2 je 5. Už teď je vidět, že je to špatně. 3x5 je 15. Minus 3 je 12, takže toto není kořen. Takže toto si škrtneme. Zbývá nám minus 3. Takže, aby se mi to nepletlo, tak tento řádek škrtnu, napíšu minus 3. A zase jedničku opíšu. A počítáme, minus 3 krát 1 jsou minus 3, plus 2 je minus 1, a minus 3 krát minus 1 jsou plus 3, minus 3 je 0. Takže x2 je tedy minus 3. No a můžeme si ji odškrtnout, nás zbývá nám jednička, takže ta jednička, pokud je kořen, tak bude vyhovovat tady této soustavě, takže 1x1 je 1, minus 1 je 0, čili jednička je kořenem.